Já strašně miluju starý zapadlý hračkárny. Takže jdeme koupit něco hodně starého. A odeslat balíček Nikymu, neboť si u mě zapomněl klíče. A jsme doma, suchozemci, takže vás tady všichni vítám. A jak jsem říkala, že mám ráda starý hračkárny, tak já je naprosto miluju. Máme tady Pompo, máme tady Dráčik a ty se nám snaží prostě dávat ty největší novinky a prostě se předhání a tak. Vlastně nějak je to pomalý, prostě na internetu se to dá sehnat z jiných stránek mnohem dřív, ale prostě snaží se, ať se to do Česka dostane to nejdřív. Ale pak jsou tady ty starý hračkárny, který mají prostě panenky, který už tam sedí v krabici nějakých 10-20 let. A to nepřeháním. Já jsem si tam dneska koupila 3 zabalený Barbie panenky, respektive jednu Skipper panenku a 2 Kenny. Mám je tady a začneme od nejnovější panenky k nejstarší. Nejnovější panenka, kterou jsem tam sehnala, je tenhle ten Ken z filmu Barbie Diamantový zámek. Tahle panenka se prodávala tuším v roce 2008, ještě si to tady potvrdím, ale myslím, že jo, 2008. Takže tohle je panenka, která do prodeje přišla v online rok 08. Dneska máme rok 2024, takže prostě od té doby tam tahle panenka stála, zabalená a její hodnota akorát rostla. Tady máme cenovku, že stál 499, ale jelikož už to byl úplně do prodej, že ta hračkárna už jakoby krachne, tak je z toho zásilkovna, tak to tam bylo v akci a stál mě jenom 299, což prostě za panenku z roku 08 ještě v krabici je úžasná cena. Tenhle ten Ken se prodával ještě s 2 hlavníma postavama a měl ještě bratra dvojče. Já mám tady tuto. Mimochodem ta mi taky dneska přišla od jedné mojí kamarádky sběratelky, takže hned jsou tady takhle spolu. A ty bratři jsou úplně identický, takže nejde poznat, který je který. Takže prostě já jsem trošku roztuchaná a ty jsi v krabici, ale to našemu vztahu nijak nebrání, že ne? Řekni, že ne. No a když už jsem vám ukázala tu Barbie, tak vám rovnou ukážu, jak jsem jí dala dokupy. Tada! A zpátky k videu. A ještě potřebuju sehnat tuhle druhou. Tak jo, jdeme dál. Další panenka je taky Ken a taky z filmu. Je to z filmu Barbie kouzlo Pegasu. Jak vidíme, tady je cena 799, ale tahle cena neplatí, stál pouze 299. A je to panenka z roku tuším 2005, zase si to tady zkontroluju. Mattel 2005. Má u sebe takhle malýho letního medvěda. Šlo k tomu ještě spoustu panenek sehnat i nějakou z těch ženských postav, tak to by byla výhra. Bohužel tady je ta cedulka, no, takže ji moc neuvidíte. Ale tohle je Aiden a je to print z toho filmu. Vždycky v tom filmu máme Barbie, co hraje nějakou princeznu, Kena, co hraje nějakýho prince, tak tady máme hlavní mužskou postavu a Barbie k němu nemám. Takže chlapec zůstane na otce, což je mi líto, ale možná se někde poštěstí a seženeme mu jeho Barbie aspoň rozbalenou, uvidíme. Tak jo. A teď se vrhneme na to, co mi udělalo největší radost a to je panenka z roku 1999. Takže je ještě mladší než já, ale jenom o jeden rok. Máme tady 25 let starou panenku Skipper Nikki Teen Slumber Party. Skipper je mladší sestřička Barbie a Nikki je její kamarádka. Takový malý fun fact. Nikki začínala jako kamarádka Skipper, ale později se z ní stala dospělá kamarádka Barbie. Takže v tom světě to prostě začalo tak, že Barbie byla jakože dospělá, Skipper a Nikki byly puberťačky, ale Skipper zůstala pořád teenager, ale Nikki dospěla a je z ní kamarádka Barbie.
Ale tady máme ještě pořád jako kamarádku od Skipru. Tady můžeme vidět zbylý panenky. My máme tuhle tu černošku Nikki, pak tam byla ještě tahle ta zrzavá Courtney a Skipper. Sestřička Barbie. Každá z těchto panenek má u sebe župánek, tu takovouhle magickou kouli, kterou když mačkáte, tak vám tam ukazuje různý proroctví. Je to taková koule osudu, v Americe to je taková hračka, s kterou si furt hrajou. V Česku to není jak populární tahle hračka. A taky každá má tady sáček, který se umí nějak transformovat. Dále u sebe mají takovýhle polštářek a natáčky na vlasy. Já mám strašnou chuť tuhle panenku otevřít a prohmatat si, protože ona už má rozbitou krabici a má ji slepovanou. Takže tomu na hodnotě nějak neuberu, když si ji sama jenom prohlídnu. Hele, těch 25 let jí dalo zabrat. Tady má ještě takhle kód, kdyby ji někdo ukrad, aby to pípalo, to nepotřebujeme. A podívejme se na ní zblízka. Tady má návod, kde máme vypsaný to, co jsem vám řekla, že k ní je. Ten polštářek, jak má u sebe, je nafoukovací, takže ho normálně nafoukneme vzduchem. Dneska by to bylo už normálně plastový a nic by to nedělalo. A tady vzadu má ještě hřebínek. Její vlásky jsou takovéhle zapletené copánky. Já je aspoň nějak hezky upravím do té krabičky. Tady má tu kouli, kterou by mě zajímalo, jak funguje, ale nechci ji rozdělávat. A nějak by se to mělo zaklepat a něco by se tam mělo ukázat. A jo, opravdu se mi tady teď ukázalo love. To asi neuvidíte, možná trošku, no to není moc vidět, ale je tam takovej čtvereček s nápisem love. Taková americká hračka. Tady máme ten stáček a tady ten polštářek. Úplně už ji zoxidovala po těch 25 letech gumička. A jak vždycky ráda čuchám k novým panenkám, tak tahle je strašně decejtit stářím. Už má dokonce i zaprášený nožičky. Chudák, já bych ji nejradši rozbalila, ale prostě nechci brát tu její hodnotu. A tady ještě můžeme vidět, že dřív se prostě ty panenky dávaly takhle na drátky, dneska tam jsou samý ty plastový poutka. A prostě smrdí stářím, ale já z ní mám strašnou radost. A tahle panenka stála pouze 199 korun. 25 let stará panenka. A já z ní dala jenom 200. Takže úžasná cena. Úžasná stará hračkárna. Kdybych vám ji měla doporučit, tak už to dělat nemusím, protože už jsem tam všechno vykoupila, takže vám už tam nic nezbylo. Sorry, not sorry. A to by bylo všechno, suchozemci. Tak se mějte krásně, děkuji za zhlédnutí videa a uvidíme se příště. Vaše sběratelka Jenny. Hlavně když tebe, hlavně když tebe mám, ty cítíš, co já, jo, my už skončili, aha.